První kole je zahřívací, jo? Neumírám auto! To se musíš užívat! Doufám, že nespat. Vyhrali jsme doma. Jo, fakt, my jsme potřebovali nějaký úplně sníh do nás léta. To držák to tam. Ale tady je bylo. Ještě tačka víc. Teďka budeš ještě víc jet! Stejně po nás hodil koulu a to si celou danči. Stejně máš zasněžený auto, vyčistí si ho. Ta bílá je nádherná. A jo? Jestli nejvíc tam ten našedlý. Teď se tam vydrží. A srej do píse už konečně. A teďka budeš hodně rychle teď, jo? A ne, a zapomeň na nějakou kolu. Ne! Povedlo, my jsme tomu ujeli. Vypadně, to neví. Že jedem před vás letím. A to je stojí kaskadére. A půjpat! Jak vůbec? Byla tvoje mamka, tak by ti to možná dovolila. A to je moje zeptat. Že byla tvoje mamka, tak by ti to možná dovolila. Na koničku. Doprčit! Tančil by tačka musel jet. A bombáč, tatí bude za chvilku. Stejně rychleji! Je to. Ještě jedno kolo! A ty mají 10. Ty mají 10! Nebo prej aj 15. Ne, to neříkám. Ale vlastně 10, A ty připravíš tačka a pak pojede on.